Matyáš Pinkas, David Kořínek. Rejci nám tady šlapu jako závod. Na prvním místě nám vyjel trojka Petr Domica, dvojka 59 David Adámek, na trojce Petr Heřman, na čtyřce 65 Benátecký rider Matyáš Pinkas. Už to není pravda, tam bylo předtím nesuté místo rider z Řep. Pro první místo si jde trojka, to Petr Domica, na dvojce 59.